Ve třetí třetině si zaskakoval v pozici golmana. Jak jsi udělal celou tu situaci? No, to byla spíš taková náhoda. Jim se to podařilo vyhodit a já už jsem viděl vlastně od jejich modrý, že bych u toho puku asi nebyl první, ale stihnul bych s tím hráčem nějak dojet do souboje, ale viděl jsem Lukína, že vyjíždí proti němu a nějak už jsem prostě věděl, že tam asi nebude první a že tam je docela velký riziko, že ho prohodí, takže jsem rovnou šlapal do brány, že kdyby ho prohodil, tak ať tam aspoň jsem a ono to tak nakonec skončilo, že ho prohodil, ale naštěstí prostě on potom vystřelil a zapoď pánbůh, že mě trefil. No. Existuje v takové situaci nějaký návod, jak se zachovat z pozice obránce? Tak není to jiný, než když člověk blokuje normálně střely při hře. Prostě snaží se nějak zabrat co nejvíc místa a doufá, že ten útočník ho trefí, jo, protože to není vyloženě, že bych to chytil, spíš doufám, že ten útočník to špatně trefí a trefí mě. Za svoji kariéru, kolikrát už si takovýhle moment zažil? Jo, párkrát se to stane, nevím, dvakrát, třikrát za kariéru, že se to opravdu jako takhle vyvine v situaci, že člověk zaskočí za brankáře, ale není to nic, jako že by se to stávalo dennodenně. Určitě ne.